Takže dáma a pánové, já jsem otlet a vítám vás tady u nového videa. No a dáma a pánové, v dnešním videu nás čeká opravdu velký test těch nejhorších a nejlevnějších vozidel v GTA. A když říkám velký test, tak tím nemyslím, že tady uh, budeme mít třeba 20 vozidel. Budeme tady mít konkrétně dneska dvě vozidla. Jedno je vlastně taková motorka, dá se říct, a druhý je auto. Nicméně, tyhle ty dvě vozidla, prosím vás, můžete sehnat v GTAčku přímo přesně za 107 dolarů. A dneska si je teda nějakým způsobem podrobně rozebereme. Takže si myslím, že můžeme jít na to. Já bych byl určitě rád, kdybyste teda na to video dali zase aspoň třeba 3000 lajků. Je to zase takový trošku speciálnější a mě to bude hnát dopředu, abych vymýšlel o, zajímavější koncepty. Nicméně tady už ty dvě vozidla máme. Podívejte se na to. První vozidlo je teda, <laughs> nevím, jestli se tomu úplně dá říkat, jakoby motorka, ale je to takzvaný unicycle, což by asi v realitě bylo řazený mezi, mezi kola, o, kdy tady na to jezdili snad i v cirkusech hodně, nebo něco takového na takových těch lanech ve vzduchu na tom jezdili, ale tady je to teda řazený jako motorka, uvidíme teda jak to bude vidět na rychlosti a tohle vozidlo stojí 7 dolarů. No a tady vedle už máme vozidlo s názvem Reliant Robin, což je vozidlo, který rozhodně můžete znát třeba z Top Gearu a stálo nás 100 dolarů. Takže tyhle ty dvě vozidla jsme dokázali sehnat za 107 dolarů, no a myslím si, že určitě začneme tady tím Unicyclem, protože vypadá vypadá fakt vtipně. Na tenhle ten unicycle jsem teda teď nasednul. A máme tady dokonce dvě mapy, které vlastně mají otestovat. Já nevím, stabilitu a tak dále, tak dále. Ty si rozebereme až později, Ale teď jdeme vyzkoušet takovou základní rychlost tady na vozobce. Ale pozor, to docela šlape. To musím říct, že docela šlape na to, že to stálo 7 dolarů. Je to řazený mezi motorky a v tom se reflektuje vlastně ta rychlost 100 km za hodinu. Podívejte se, jak jdem. Trevor, ty bys mohl jít jako teď přímo do cirkusu, protože tohle to je fakt jako vtipný. Podívejte se, jak šlape Trevor, ale bude to, to musí mít nějaký jako to není možné, že bychom jeli 120 km takhle jako na pohodičku, jo, aby to vytáhli. No ale rychlostně teda musím říct na to, jak je to malý a na to, že to nemá žádný motor, tak je to určitě super. Já zkusím ještě trošku zasprintovat na tom. Je to. Výborně, Trevor sice vypadá, uh, jak uh, trošku mentálně postižený, se mi zdá, ale jedeme nějakých 113 km za hodinu a uh, není to úplně špatná rychlost. Jsou tady dokonce, si myslím, i auta, které jsou dražší a jedou menší rychlostí. Když jdeme řešit nějakou stabilitu na vozovce, tak uh, to zatím vypadá. No, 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 teď zatáčka, pojďme na zatáčku, ne, ok, na zatáčku to absolutně nereagovalo, co je výhoda, tak je ta výhoda, že na to můžeme vlastně skákat, takže třeba takhle můžete přejumpnout, udělat si nějaký freestyle jump, ale do zatáček, která rozhodně to úplně nefunguje a nemá to ten princip, no, to ne, to do zatáček vůbec, jakoby. Co se týče offroadu, tak ten si jdeme klidně vyzkoušet, no, jasně, au, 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 kámo, tohle to nepřežiju, nebo přežiju, Uh, zatím ležím, jakoby, proč ležím pod tím traktorem, uh, pane farmáři, to si nevšímejte, já tady mám jenom svůj hej, kámo, ale dost, no tak jo tak máš to mít, ok, výborně uh, to, to si nevšímejte si um, tady toho hořícího traktoru, to vůbec není ten farmář, který nás jako málem se snažil zabít, no ale na offroadu jak jste viděli jakoby rychlostně je to v pohodě uh, jedeme teda trošičku méně na tom offroadu, ale podívejte se, tamhle jsou běžní cyklisti a ty dokážeme předjet úplně hravě. zatáč a obecně trakce tady na běžném terénu je prostě tak na čtyřku, to opravdu, to opravdu nefunguje úplně a nějaký relí byste s tím asi jezdit nemohli. Rychlost musím říct tak třeba dva mínus. První trasu, kterou tady máme připravenou testovací, tak je tahle trasa z Mount Chiliadu, no a má otestovat nějaký, dejme tomu, aspekty, no tak už teď, už teď vidíme, že ty zatáčky opravdu to nezvládá, ale má to teda otestovat i nějakou stabilitu skopců. kopců, no tak zatím, zatím tím se teda úplně jo, nezdařile držím, protože už jsem málem tak desetkrát spadnul, ale furt se nějak tak držíme. Jest, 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 pojď. Malinko jsem vyjel mimo trasu. Ne, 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 ne. Pojďme se vrátit na trasu, no tohle to nefunguje, tohle to je bída, tohle to je jako velká bída a tady už vidíme tu hodnotu tu těch 7 dolarů, protože s nějakým jako offroadovým vozidlem, nebo takhle, musíme zase zohlednit, že to není úplně offroadový vozidlo, ale, ale jako jo, jde to, no, není, není to úplně ideální, trošku se tady vysekáváme o ty stromy, ale zatím to docela jde, když si dáme první osobu, ježiš, no tak to ne, tak tohle to, z toho se mi udělalo špatně už po prvních pár vteřinách, ale jdeme tady vyskočit, yes jump, pod jump, výborně, no jumpy s tím se dělají docela dobrý, jelikož je to opravdu lehoučký, tak teď opatrně, co nás tady bude čekat za zákeřnosti, oh, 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 oh. v kledu, v v kledu. tak, atlete, zvládneš to, tady máme nějaký paparaci, kam, to jste se asi zblázni, ok, tak tohle to ne, <laughs> tohle to nevíde, dobrý, dobrý, furt se držíme, tak nevěřím vlastním očím, normálně fakt nevěřím vlastním očím, jediný co nás možná zabije je naše stamina, která nás teď ženek pomalu, ale jistě k nějakému infarktu. Vidíte, že naše životy na tom nejsou úplně dobře. Tak jediný, co jsem pozměnil, tak je, že jsem dal teda staminu na stovku, jelikož to je úplně taková teď věc, kterou, která nechceme, aby nás ovlivňovala. Ale oh, tak teď to nezvládáme. No a je, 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 první šutry, první šutry, OK. Šutry jsme docela zvládli a jak to vypadá, tady, tady jsou policajti nějaký, tak doufujeme, že nás nikdo nesebere, za to, že tady jedeme offroad a vypadá to, hle, jako docela v pohodě musím říct, tak na to, že to je vozidlo za 7 dolarů, tak se to dá, ten offroad jako zvládá až moc dobře, co? A myslím si, že celý tenhle ten Mount Chiliad jsme dali bez nějakých větších problémů a za mě Unicycle výborná, výborná věcička, hlavně levná věc, takže pokud byste chtěli, budete mít asi odkaz v popisku videa. No a my se jdeme vrhnout na to vozidlo, který má pouze tři kola a jsem zvědavý, to, to bude špatný. To vám říkám už teď, že to bude hodně špatný. Teď už se konečně jdeme vrhnout na tohleto auto, který má jenom tři kola, jmenuje se teda Reliant Robin. Je to původně anglický auto a můžete ho znát převážně asi z Top Gearu, kde se taky poměrně slušně převracelo, jo. Je to opravdu známý vratký auto, který nemá úplně velkou stabilitu. Koukal jsem teď na internet a na eBay, byste ho sehnali v realitě za nějakých tisíc liber, což je počtu 30 až 35 tisíc korun a už tady máme první problém. Tohle auto totiž není úplně tak jednoduchý a myslím si, že do zatáček, ježišmore, s tím se nedá ani jezdit. Lidi, s tím se regulárně nedá ani jezdit, akorát tím, že je to auto teda, že už to není jako motorka, tak můžeme udělat už i crash test a podobný věc, takže půjdeme rozhodně na to. Já se vyzkouším základní jízdní vlastnosti a s tímhletím autem opa opravdu musíte opatrně, protože tím, že má jenom to jedno kolo vepředu. tak se vám úplně jednoduše může stát, že se převrátíte, jo? Úplně bez většího problému. Co se týče offroadu... Tak musím říct, že jako rychlostně mě to docela, no i když překvapuje, to, to ten unicycle jel přes 100 km za hodinu a tady to jede jenom 85, je pravda, je pravda, že na offroadu unicycle vlastně nejel tolik, jel tolik na asfaltu, kde my si to teď půjdeme vyzkoušet, ale podívejte se, to auto, já teď dám prudkou zatáčku, jo. Absolutně nemůžete zvládnout, jo. Absolutně ne. Takže do prudký zatáčky to s tím jako nepočítejte. A jsem zvědavý, až budeme testovat. Až budeme testovat o, vlastně o, tu složku o, v té relí části na tom Mount Chiliadu, tak jsem opravdu zvědavej jak tohle auto obstojí. No ale co se týče rychlosti, tak jo, jasně, je to rychlejší. Je znát, že tady aspoň nějaký ten motor je. O, přece jenom je to auto za 100 dolarů, tak zase nemůžeme čekat, ale zázraky. No a jdeme, no pozor, to je skoro 200. A ah, pozor, no tak teď jsem udělal chybu, teď jsem udělal chybu. Když jedete takhle rychle, tak největší blbost, co můžete udělat, je začít prudce brzdit a brát to do zatáčky, protože to jste okamžitě mrtví a podívejte se na to, no. Tak to je peklo už jenom mírná zatáčka vás prostě žene do toho boku a totálně to s váma hází. Takže auto e, za mě, jakoby co se týče trakce, tak samozřejmě za pět, to, to je nekompromisní a to tenhle ten Reliant Robin nemáte se čemu divit. Interiér není zas tak hrozný, je to takový jako starobylý, přece jenom to auto se vyrábělo v nějakých 80. letech původně, jo, a podívejte se, no, dávám zatáčku a vůbec to nejde. V aktuální moment jsem si tady přichystal čtyři takové objekty, který my vyzkoušíme. Prvním je tahle ta zeď, kde samozřejmě nějak jako otestujeme crash test. Já jsem si teda radši zapnul nesmrtelnost, protože nechceme, aby jsme při tom crash testu samozřejmě umřeli. Pak to můžeme zkusit i bez nesmrtelnosti. Dále tady máme nějaký rampy, uvidíme, jak to ustojí. A tady u té mě jenom zajímalo, jestli dokáže tohle auto normálně věc celou tu rampu. Jestli jo, tak to je docela hustý. Takže jak je Reliant Robin na tom s deformací? OK, počkejte tak tak srovnáme se, krása a teď dáme plnej, výborně dáváme plnej a jsem zvědavý, jestli to auto nějakým způsobem přežije ještě v celku nebo ne a pojďme na to, pojďme na to, pojďme tam napálit, no a vypad, pozor, počkejte, tak to musím říct, že je docela v pohodě, když si porovnáte tohle auto, jak nabořilo ty zdi, trošku se mi to zdá, že to je taková Nokia 3310, protože ta taky byla totálně nerozbitná a jako tolik toho to s tím autem neudělalo. Mám tady nějaký úplně obyčejný rodinný auto, který teda je furt dražší než ten Reliant Robin, ale jdeme to vyzkoušet napálet do zdi, já jsem zjedavej, jestli na tom bude hůř, ale daleko a dokonce z toho auta bychom vyletěli, podívejte se na to. Takže nakonec můžeme ještě říct, že pozor, Reliant Trubin je velmi bezpečné auto a crash test ustálo na jedničku. OK, jdeme vyzkoušet úplně tu nejšilenější rampu. Jsem zvědavý, jestli ji vůbec vyjedeme s Reliantem, jestli se cestou nepřevrátíme, ale zatím ukažte, pojďme, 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 yes a pozor, dokonce, ne, ne, tak tohle to jsem nečekal, tohle to jsem fakt jako nečekal, že jsme to ustáli docela ještě v pohodě. A... My už jsme se přesunuli na trasu, která začíná na vrcholu Mount Chilleru a jdeme to zkusit. Já mám takový pocit, hele, že tohle to nabere rychle uh, jako konec, jo, protože podívejte se. Mm, no, hele, po, pozor, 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 Robine, zatím se držíš, Robine, pojď, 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 v klidu, v klidu, v klidu, kam máš na to čas, ok, teď tady už jsme to nebyli schopni skoro vědět. A ah, je, yeah, je, yeah. tak to začíná být jedna velká tragédie a mám pocit, že tamhle se ne jako nepokutálíme úplně, no, podívejte se, první moment, první moment, a už už se vezem dolů. Už se vezem dolů. A já. Ne, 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 v klidu, v v klidu. Tak to ještě ustojíme. Ustojíme to výborně. Stromy nás zachránili, ale ne. A to klidně zkusím ještě jednou, ale myslím, že tohle to úplně nepůjde. Pojď, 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 yes, yes, yes Jdeme, jedeme dolů, jedeme v klidu dolů, teď hlavně moc nezatáčet, no ale teď to je potřeba, ne, to, to prostě nejde, to absolutně nejde, ale na to, že to auto spadlo už tak dvakrát nebo třikrát ze skály, úplně dolů tady z toho útesu, nebo tady z toho srázu, tak jako docela přežilo, myslím si, že není tak poškozený, má jenom pár škrábanečků a je to přesně taková Nokia 3310. Dámy a pánové, já si myslím, že by to mohlo být úplně všechno z dnešního videa, pokud se dnešní takovýhle test líbil, určitě mi to dejte vědět do komentáře, napište mi, který z těchto dvou vozidel u vás vyhrálo, jestli byste si nějaký z nich koupili. A bylo by to teda úplně všechno. Mějte se krásně a čau, čau, čau.